Ačkoliv svátek žen se poprvé slavil v Americe již koncem února roku 1909, datum 8. března se ustálilo až po první světové válce. Dodnes si jej připomínají miliony žen po celém světě. Nejinak je tomu v Bulharech, kde Český svaz žen pořádá oslavu Mezinárodního dne žen každoročně už od nepaměti. Tady vlastně svaz žen je skoro 30 roků, no takže je skoro 30 roků. A kdo vám tady dneska vystupoval? Vystupovali nám tady děti z mateřské školky, dětský soubor Hrozének, no a mužáci. No a teďka vlastně tohle je skupina z Bojanovic těsně vedle. A je to už tradiční, že tady všichni ti to vystupují, nebo pokaždé střídáte účinkující? No tak samozřejmě, že děti z mateřské školky a Hrozének jenom že tím, že dorůstají a odcházejí, takže je to pořád nově a nové. Mužáci ti jsou vlastně pořád. No a jinak tady míváme, mimo teda tady těchto jenom akcí, máme tady výstavu obrazů. Loni jsme tady měli modní přehlídku 30. léta, tak prostě tak nějak to vždycky obnovujeme. Hned u vchodu do sálu tamního kulturního domu dostala každá žena a dívka kytičku a slavnostní nálada pokračovala i dál. O nejmilejší překvapení se postarali děti z mateřské školy, které se naučily pásmo básniček a písniček pro své maminky. Básničky, to je docela jako jednoduché, protože nám pomáhají rodiče s tím. Potom jsme tady předváděli nějaké tancování, to nám zase to nacvičujeme asi tak vždycky měsíc před nějakým takovým vystoupením. Ani dětem z národopisného souboru Hrozének, které představili především tradiční skočné, se chřipka nevyhnula. Na místo 15 jich vystoupilo jen 10, na potlesku jim to ale neubralo nic. Vy jste tady dneska vystupovali, co jste měli nacvičeno? Tak měli jsme nacvičené skočné, měli jsme nacvičené naše moravské skočné, byly tam u starších dětí prvky i z hudských skočných a z korytných. A kolik vás je v Hrozénku? Máme 13 dětí a jsme tedy dvě vedoucí, ale dneska bylo asi 5 dětí nemocných, takže vystoupilo 10 dětí jenom. A v jaké věkové skupině? Máme Hrozének rozdělený na dvě části. Máme mladší skupinu, kde chodí děti zhruba od 6 do 11 let. A potom ty šikovnější, ty starší děti, které už mají něco za sebou, tak to je od 11 do 15. Máte dostatečný zájem o Hrozének, nepotřebujete další děti? Byli bychom rádi za další děti, ale zatím to rozjíždíme, my jsme vlastně teďka nové vedoucí, tak se snažíme ten Hrozének víc zpropagovat, tak snad nějak ještě další dojdou. Oslava Mezinárodního dne žen ale není jedinou akcí, kterou Svaz žen v Bulharech pořádá. Je to jediná akce, kterou Svaz žen pořádá, nebo je jich více? Hlavně se snažíme kvůli dětem dělat nějaké akce, to znamená pochod. Dřív to bylo pohádkovou vesnicí, teď je to pohádkovým lesem. Děláme mikulášskou a různé takové akce máme tady, potom ještě občas nějaký ten ples nebo něco ženský, tak prostě tak nějak se snažíme, aby ta kultura tady byla, hlavně ty děti, aby si užili. Nejdříve k poslechu a s přibývajícími hodinami také k tanci zahrála příchozím kapela těsně vedle. Kromě toho se mohli lidé pokochat také výstavou obrazů domácí malířky Anny Fischerové. Členky Svazu žen připravili také bohatou tombolu, která tradičně obohacuje už tak příjemný program. Akci si nenechal ujít ani starosta Bulhar Jiří Osička. Myslím si, že ženy jsou pro nás velmi důležité a že si tady tu oslavu zaslouží, protože jsou starostlivé, starají se o rodinu, o nás o všechny a jsou prostě skvělé.